Nazdar, jsem tu zpět, DJ Stifler vlog. Takže chtěl jsem vám dneska rychle říct, moment. Co jsem tady vzpomněl. Vypnu televizi, tak. Chtěl jsem vám dneska říct, že je přesun na DJ Stiflera, DJ Stiflera 11. Odkaz bude zase pod videem, já to tam minule nedal, sorry. Nevadí. No, jo, ještě jsem chtěl přečíst tady od jednoho vážného zájemce. Takže jen počlu, fakt vám to musím přečíst, co mi napsal do schránky. Tak. Teď se držte. Ty jsi brácha Adama Jíchy? Kdo to kurva vymyslel? Tobě normálně hrabe, co já mám na něm podobnýho? Tak, jestli se na to koukáš, tak si běž otravovat někoho jinýho. Třeba Minecraftáka. Ten to rád zjistí. Tak. No a tady je to hlavní, že jsem přesunul teda na to DJ Stiflera 11. Měl se docela velkou sledovanou. 5 lajků. 3 odběry. Ko mě pošel. Tak jsem se z toho máme posral. No nevím. Takže to bylo asi všechno, co jsem chtěl říct. Takže jestli fakt budete na mě koukat, tak se koukejte na DJ Stiflera 11, odkaz bude pod videem. Radši to už ještě zopakuju. Tak jo, takže já se s vámi loučím a čus!